Dědeček máme oslavné 9. narozeniny. Máme oslavné 9. štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. S tím golfem. Ne, nic jsi to říká, tak to zopakuj. Dobrý golf, co říkám. Děkuju, Marika. Já ti máš hodně kamarádů. Děkuju, to je dobrý psát. To tak, výborně. Tak, co mě přeje Emma? Pití. Když máš hodně gólu na golfu. Hodně gólu na golfu. A ať jsi zdravý až do smrti. Až do smrti, výborně to Emo. To je hezký. To je dobrý nápad, zdravý až do smrti je nejlepší. Super, a ti to moc sluší na tom golfu. Děkuju. Tady ti něco dáváme tomu, aby to tak bylo. To vypadá dobře. No. Ještě víc. Všechno nejlepší, dědečku, hodně štěstí, zdraví. Dárek, děkuju. To je ten malinký, jo? Od nás, jako, ale vybíral jsem ho. Vybíral jsi. No ještě je hodně. Tak naslečka. Tak co? No? Šek, co říká? Všechno nejlepší. A co mi přeje? A my jsi konečně dostal. Děda, kdo ti to vybral? Mareček ti to vybíral. Podle toho? Jo, je to fakt. Tak počkej, to je jedna součást. Kšiltovka od Gantu? No jistě. Budeš větrat, dědo. Hezka, no. Je větrací. No. To je hustý. No, to je krásná. Tričko od Gantu. Fialová, prej má být barvou tohohle léta. No, a je krásná. Dobrý. A vybral ho. Měli ho na figuríně a vybral ho na večer. Krásný. Dobře, řeknu vám to. Kluci. Je to dobrá.